Takže my jsme se s Petrem potkali asi před 9 roky, kdy mě oslovil při českém závodě Moravia Man, kde já jsem měl na starosti dětské závody, protože v Čechách podporuji obecně vlastně dětský sport, vůbec se snažím dostat děti ze znevýhodněného prostředí. Jsem tady po 8. Tento rok byl výjimečný hlavně v tom, že se nám tady sešlo nejvíc dětí za posledních 8 let, kdy jsme měli na trati 120 dětí a najednou vlastně včera se tady vytvořila tak nádherná atmosféra vlastně díky tomu velkému počtu a i těch týmů, který přijeli, že si myslím, že můžeme být s Petrem skutečně hrdý na to, že se nám ta myšlenka zadařila. Aby ty děti sportovaly, tak se jim musíme stávat vlastními vzory. A to je strašně důležitý. A to si myslím, že tady krásně funguje. Moravaman je pro mě rodina. Je to prostě něco, co když odsud člověk odjíždí, tak je plný dojmu lidí, přátel. Prostě je to jako kdyby se vracel od rodiny a byl vlastně šťastný za to, že ty lidi kolem sebe má.